Každoročně se schází seniori z Dolního Benešova s vedením města v salonku restaurace Uštíky. Tato událost je vždy spojena s bohatým občerstvením, ale i dárečky. A domů si odnese každý růžičku, od pana starosty dostane a malou bomboněrku a pamětní tašku města Dolní Benešov. Tak můžeme říct, že už patří k tradičním setkáním a myslím si, že jubilanti se na něho velice těší. V rámci tohoto setkání se seniori mohou zeptat na mnoho věcí, ale posedět také se svými přáteli. Aspoň jednou za rok jim umožníme to, aby mohli přijít a setkat se navzájem. Ten, kdo nám slíbil, že přijde, tak pro něho jsme zajeli a dovezli jsme ho a samozřejmě ho odvezeme i zpátky. Na kulturním programu se podíleli samotní seniori, kteří zde i zarecitovali. Toto setkání se v letošním roce už koná po sedmé, tak můžeme říct, že už patří k tradičním setkáním. Máme pro ně připravené drobné dárečky a samozřejmě pohoštění, které tady k tomu patří. Takovou sladkou kořalečku, malou štamprličku a pak klasické jídlo, bramborovou kaši, kuřecí řízeček s kompotem. No, pak dostal každý dva zakusky, tradiční tady koláče. Po celou dobu zde hrál harmonikář, který dodal celému setkání tu správnou atmosféru. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.